Vítejte na investičním webu a vítám také Vláďu Vávru. Ahoj. Ahoj Petře, dobrý den. Chvilku jsme se neviděli a dneska hned z kraje nezačneme SMPčkem, ale začneme anketou, kterou já jsem dal svým followerům. A tam jsou vlastně tři otázky a já vlastně poprosím tvoji odpověď. Jak vlastně vidíš ty trhy teď? Je to bear market rally, nebo je to začátek býčího trhu, anebo je tam ještě hodně mlhy? Nevíme. Tak možná bylo lepší, abys mi neukazoval výsledek předem, abych nebyl tendenční, ale asi nějakou chvíli se známe, tak asi tušíš z mé strany, jaká přijde odpověď. Já jsem poměrně jednoznačným zastáncem toho, že jsme byli svědky bear market rally, prostě tady ty zpětný protichůdný pohyby v rámci medvědího trendu bývají. Ten timing byl úplně ideální, léto, nižší aktivita, nízký objem. Takže já se domnívám, že jako ta konstelace jakoby s tím, s čím jsme šli do toho léta, to znamená jako příliš negativní sentiment, celkově investoři podvážení, poměrně velká část hotovosti u investorů nenainvestovaná, nedostatek jako alternativních příležitostí. Je vidět, že investoři pořád stále jakoby nejsou zvyklí držet hotovost za tu jako dekádu pozitivního vývoje, velmi příznivého vývoje na kapitálových trzích. A do toho jsme měli výsledkovou sezónu, která dopadla poměrně úspěšně, více jak 70% společností reportovalo lepší výsledky, než se čekalo. Celkově teda v tom druhém kvartálu zisky společností narostly kolem 6-7%, jestli si dobře pamatuju. Ani ty jakoby výhledy do konce roku, z čehož podle mě byla jako největší obava z té výsledkové sezóny, tak nedopadly úplně špatně. A plus jsme tam měli dvě poměrně, já nechci říct dobrá, ale ne tak strašná jako inflační čísla v Americe, kdy ten trh v podstatě pojal názor, že inflace už nějakým způsobem zapíkovala, dosáhla svého vrcholu, což nějakým způsobem povede Fed k tomu, aby přehodnotil ten svůj poměrně agresivní jestřabí přístup k té inflaci. Takže díky té konstelaci jsme měli poměrně silný rally během těch prázdnin. Z takového toho technického důvodu minulý týden jsme tedy v podstatě přerušili sérii 4 po sobě jdoucích týdenních růstů. Ty hlavní indexy v Americe, S&P a Nasdaq, nedokázaly prorazit nad ty úrovně 200 denního průměru. A jak jsem naznačoval, myslím si, že i jako ten růst teď z těch jako posledních třeba 3 týdnů byl takový jako možná jakoby i to načasování bylo z toho důvodu, že končila výsledková sezóna, další zasedání Fedu, kde se bude hýbat s úrokovýma sazbama, je až v září, takže možná to bylo takový jako vzduchoprázdno a opravdu jako investoři chtěli věřit tomu, že jako ta inflace už je za náma a už půjde jenom dolů. Já tady k tomu bych řekl, že jako výhled Fedu se dozvíme až opravdu v tom září, kdy zase jednotliví členové Fedu budou kreslit dot plot a své odhady vývoje úrokových měr. Trh teda v tuhletu chvíli v rámci futures zohledňuje, že ten vrchol cyklu úrokových sazeb v Americe bude někde kolem 3,7% v příštím roce. Konsenzus ještě před létem byl, že Fed na té úrovni ponechá nějakou dobu ty úrokové sazby bez změny a že úrokové sazby se snižovat nebudou. Ale teď právě po té sérii jako ne tak dramatických inflačních čísel trh už tuhletu chvíli věří, že Fed bude snižovat sazby asi o 0,5% ještě do konce roku 2023. Já uvidíme tenhle týden z toho zasedání představitelů Fedu v Jackson Hall nebo se zasedání bankéřů, kde teda bude projev v závěru týdne Jeroma Pavla.
Už minulý týden, v podstatě v úvodu týdne, vyšly zápisky z posledního zasedání Fedu, kdy začíná být jako patrná taková jako rozpolcenost, že tam jsou jako hodně jako jestřebí hlasy, který jako velmi tvrdě jako chtějí dál potlačovat i inflaci. Na druhou stranu jsou tam i jako zastánci toho, že jakoby Fed by s dalším zvyšováním, razantním zvyšováním úrokových sazeb měl počkat až na nějaký jako tvrdý data, ale já prostě si nemyslím, že jako v momentě, kdy máš inflaci 8,5%, jakože je čas jako už jako volat po tom, že úrokový sazby dál nepůjdou, že jako ten vrchol na té forwardové křivce už jsme viděli, jako asi není úplně korektní to dávat do srovnání s Českou republikou, ale podívej se, prostě máme tady inflaci 16% a ČNB jako zvyšuje sazby víc jak rok. Takže já si myslím, že jako ta inflace znova jakoby vstoupí do popředí během toho podzimu. Myslím si, že z pozice Fedu opravdu prostě bude to dominantní téma a jak jsou takový ty dlouhodobý poučky never fight the Fed, prostě Fed pořád zvyšuje úrokový sazby, ten trend je jako nahoru, zatím jako to nevypadá na otočku. Druhá věc je, že pořád probíhá kvantitativní utahování, redukování balance sheetu a myslím si, že jako potenciálně pokud inflace nepůjde nějak jako razantněji dolů, tak jako můžeme být svědky i toho třeba v té druhé polovině roku, konce roku, i to, že třeba Fed může nějakým způsobem modifikovat tu strategii, že jakoby spíš než těma sazbama může to utahování jako zdůraznit právě jakoby větším utěsňováním, redukováním toho bilanční sumy. Takže ano, jsem si vědom toho, že jako výsledky v amerických společností jsou zatím jako velice, velice odolný a i ten výhled do konce roku není ještě tak jako možná, jak jsme se obávali před tou výsledkovou sezónou, ale pořád tady máme Fed, dominantní faktor, který si myslím, že jen tak jako neustoupí do pozadí a spíše si myslím, že jako vlastně ty krátkodobý maxima teď jsme viděli. Tak to byl takový tvůj velký makro i mikro úvod, možná víc do indexu, víc do toho, co se vlastně na tom trhu děje, co ty pozoruješ, jak to vlastně čteš, možná i sektorově, možná i trhy, možná i regiony, protože jsme hodně v Americe, ale ty tady se věnuješ i evropským akcím, i českým, k tomu se plus minus postupně dostaneme. Já možná ještě se vrátím teda k tomu minulému týdnu, teda nejpoužívanější, nejširší jako index S&P 500 zaznamenal ztrátu 1,2%. Nasdaq 2,6%, poměrně odolnější, pravděpodobně kvůli výsledkům maloobchodních řetězců, byl Dow Jones, který oslabil jenom o necelé 0,2%. Možná stojí za zmínku podívat se na tu statistiku od začátku roku, kde se teď nacházíme. Takže vidíme, že Nasdaq je teda od začátku roku necelých 19% v záporu. Myslím si, že jako jsme tam byli minus nějaký 28-29%. S&P v tuhletu chvíli odepisuje už jenom 11% a od začátku roku a Dow Jones 0,7%. Jak jsem říkal, ta výsledková sezóna proběhla jakoby nad očekávání dobře. Ten minulý týden ještě to táhly výsledky maloobchodních řetězců. V podstatě asi určitě za zmínku stojí maloobchodní řetězec Walmart, který měl poměrně dost dramatický vývoj od května. Byli jsme svědky dvou profit warningů. Společnost ještě před třema týdnama varovala před nedosažením těch jako původních predikcí. Nakonec ty výsledky jako nebyly tak špatný.
nebo nebylo tam nic dalšího, nebylo tam žádný další negativní překvapení. Vždycky jako ten trh spekuluje, že když jako společnost něco jako oznámí předem, takže jako dávkuje ty špatné zprávy prostě trhu s nějakým shopping, že i během těch prázdnin dochází k nějaký stabilizaci, takže tady to byl určitě jako takový pozitivní impuls. Společnost Cisco měla poměrně uspokojivý výsledky za ten týden, narostla asi o 4%. Stejně tak Home Depot, obchod pro kutily. Takže jako ta výsledková sezóna pořád přinášela víceméně pozitivní impulzy. Co trošku mě zklamalo, výkonnost akcí Meta Platforms, který byli takovým jako lídrem toho poklesu. Možná asi, klidně můžeme ukázat grafici, tě poprosím. Ještě, když se zmiňoval, možná lehká oprava, jsi říkal Cisco, ale nebyl to Costco v tom v rámci toho maloobchodu, bude Cisco v tom minulém týdnu, jak jsi říkal. Costco, ano. Costco, jo, na pohodě. To ještě jsem tady pak ukázal jako jeden grál. Ale teď nevím, kam nám to skočilo. Tak ještě zkusím jednou. Jo. Ne, Cisco byla 4%, 4% nahoře, jakoby jeden, jakoby hlavně toho růstu. Takže tady na tom vidíme v podstatě, jaký tituly v tom minulým týdnu jako nejvíc přispěly k poklesu indexu. Jo? Je tady vidět Amazon, Microsoft největší měrou. Jak jsem zmiňoval, ta Meta šla dolů asi o 7%. Nebyly tam jako konkrétní zprávy z jako nějakého hospodaření, ale byla tam série jako doporučení ze strany analytiků. A myslím, že to byl Morgan Stanley, který tam snížili cílovou cenu na 280 na 225 dolarů. Ale chci říct to, že tam je pořád jako ten jako velký rozpol mezi investory, že jako na jednu stranu je tam pořád takový ten legacy business, online spending, online jako advertising. A proti tomu teda jako velikánský ohromný investice do metaverse. Jako samozřejmě v tuhle tu chvíli je to velice strašně těžce uchopitelný, že společnost vydává takovýhle peníze a zatím sama ještě de facto investorům neřekla, jakým způsobem jako na tom jednou bude benefitovat. Co se týče toho grafu, je tam jako vidět poměrně taková jakoby už zřejmá fáze nějaký jako konsolidace. Jo. Vytváření nějakého minima kolem těch 160, 170, 170 dolarů, což bych řekl, že je pozitivní. Na druhou stranu, když se podíváme na společnosti typu Amazon, Microsoft, Apple, Google, jo, já nevím, Amazon od toho červnového minima narostl o 30%, já jsem, Microsoft bude kolem 14% nahoře. To se zásadě Apple víc jak 20% nárůst od těch úrovní, koukal jsem, Apple je dokonce jenom nějakých 6% od svého historického maxima. Tak jako je tam bohužel vidět, že jo, prostě ta Meta zatím si jako si hledá svoje místo pod sluncem. Nepřijde mi, že bychom tam měli nějaký jako velký downside. Vidím, že jsme tady v podstatě na úrovních roku 2020. Ten jakoby klasický dosavadní biznis, byť samozřejmě je tam jako velká konkurence ze strany TikToku a jakoby ty interakce uživatelů se přesouvají do těch reels, do těch videí,
který jsou vytvářený uživatelema. Ten jakoby Facebook má jako poměrně jako horší možnosti, jak tady to monetizovat, ale myslím si, že jakoby z pohledu nějaký jako cash flow, z pohledu jako generování hotovosti, je to pořád jako velká společnost a určitě stojí jako část toho v portfoliu mít. A ještě možná zobrazím ten graf Apple, který v podstatě byl, já bych řekl, hlavním lídrem toho nárůstu, víš, že to je prostě ohromný, monstrozní nárůst z těch minim kolem $130 na 170, když se podíváme na další graf, tak jsme opravdu jako pár procent od těch maxim, což já si myslím, že jako Apple je samozřejmě kvalitní společnost, nic proti tomu, jsou tam nějaké očekávání představení nového modelu iPhoneu v září. Já jenom si myslím, že s tím, jak, jako co nás očekává v podobě, já nevím, inflace, v podobě cen energií, já se obávám, že jako ty dobrý časy byly hodně jako způsobený pandemií, že prostě jako lidi opravdu ten telefon jako používali, jako by zkrátila se ta doba toho, jako jak dlouho máš starý telefon, než si koupíš nový. A já si myslím, že i třeba z pohledu teď nějakých jako posledních zpráv ze sektoru polovodičů, čipů, kde jako začaly poměrně razantně klesat ceny čipů, co jako na jednu stranu samozřejmě to může být pro Apple pozitivní, ale na druhou stranu to nějakým způsobem indikuje stav té poptávky. Takže upřímně u toho Apple jsem spíš jako v takovém rozpoložení tady z těch úrovní, jako nevím, jestli tam hledat nějaký jako větší potenciál směrem nahoru. Spíš si myslím, že jako je tam krásný profit za ty poslední dva měsíce a spíše si myslím, že jako stojí za to vybrat než jako spekulovat na nějaký další. Tak jestli to byla bear market rally, tak vybírám a koukám, kde to zase koupím níž, jako jestli ten trh půjde stále v té sestupné fázi v toho medvědího trendu, o kterém je teda přesvědčeno dneska hodně lidí. Nejenom podle ankety. Ještě, Petře, jestli můžu jeden argument k tomu, jakože jsme byli svědky bear market rally. Jo, zase nám dramaticky ožila aktivita u meme stocku. Jo. To je pro mě jako signál toho, že jako to je konec. Jo. Jako, asi jako nejfrekventovanějším titulem nebo palcovým titulkem minulého týdne byly akcie Bed Bath & Beyond. Jo. Z $5 v polovině července na $30 a teď zase jako poměrně razantní cesta zpátky. Když se podíváš na ty mezidenní pohyby, 40% jako na denním pořádku, zprávy o tom, že 20-letý univerzitní student půjčící si $25 milionů v rodině za dva měsíce vydělá $110 milionů jako na jedné pozici. Zas prostě je to něco, co jako ve mně jako nebudí moc velký respekt. A ještě podívejme se objemy akcí. Jo. 136 milionů akcí, 175 milionů akcí, 260 milionů, 395 milionů akcí. Ale jako ten free float se tam jako denně několikrát otočí. Tady podle jako Bloombergu ta společnost má vydaných 80 milionů akcí. Jo. Celý pro traduje prostě. Je teda samozřejmě jako 40% short interest, což je samozřejmě jako velikánský číslo. A i co jsem koukal na náklady na půjčení toho titulu v tom minulém týdnu, jako narostly jako na částky jako 50 až 100% per annum. Jo. Takže asi jakoby short selleři mají trošku jako těžší chvíle v tuhle tu chvíli ty pozice udržet. Samozřejmě tady ten sentiment, pak teda ještě v závěru týdne tam byla zpráva, že Ryan Cohen, který jako teďko
vůdce těch meme traderů, který stojí jako za GME, že prodal svůj asi 5% podíl, přičemž jakoby měl nějaký jako zástupce jako v dozorčí radě společnosti. Takže ještě ten pokles se prohloubil, ale víceméně jako by strhlo to sebou všechny ty jako ostatní meme stocky, GameStop. Když se koukám na nějaký ty základní fundamentální ukazatele, tak to nemá nic společného s hospodařením společnosti jako vůbec ne. Asi hospodaření, vidím správně, to je ztráta a společnost. A hlavně jako velice, velice zadlužená, jo? No. Když teda se podíváme, tržní kapitalizace v tuhletu chvíli je 881 milionů dolarů. Vidíme, že 2022 EBITDA 182 milionů, což je jako teda dluh. Nedeb 2,5 miliardy. A ještě teda tady vidím, že tady odhady... Ale odhady do budoucna jsou ve ztrátě, ne? Stále. Ve ztrátě, EPS, přesně tak. Jako když tam jako... vidíš maximálně za pár let, možná 2,6, se to trošku lepší, koukám. Ne, jako určitě ta, jako ta společnost jako balancuje na hraně přežití, jako já nevím, jako jak prostě tak, u takových jako společností by počítat nějakou férovou hodnotu, ale chci říct, že to je, jako to, že se na trhu zase dějou takovýhle věci, že ten apetit je už jako hodně... Varování, to vidíš. Jako je to varování, že prostě jako to, že... se zase ten sentiment tady těch jako individuálních traderů jako dokázal nadechnout, zvednout z popela v takovémhle rozsahu, tak to je prostě pro mě znamení, že jako už tam něco není, už tam něco není dobře. OK. Ještě něco v Americe tam považuješ za důležitého asi jako bavili jsme o těch zápiskách ze zasedání posledního Fedu. Vidíme, že teda jakoby v tom minulém týdnu jsme se zase na desetiletém výnosu amerických dluhopisů zpátky přiblížili k těm třem. Takže to bych určitě sledoval. Já bych asi ještě jakoby ukázal ty grafy. Máme Nasdaq, který teda ten minulý týden ne. Tady máme českou klávesnici. Jo, možná ještě máme trošku přehlednější, dáme kratší. Bude chtít nějaké vysvětlení, tam je hromada čar. Aby se v tom diváci orientovali lehce. Tady je prostě ta dlouhatánská série jako růstových seancí. Mám tady můj oblíbený momentum indikátor Elder Impulse systém, který jakoby měří exponenciální 13-denní průměr s histogramem MACD. Pokud prostě vždycky ty nové hodnoty jsou vyšší, než jsou předešlý, tak to ukazuje v podstatě pozitivní trend. To znamená, zelená je pozitivní, modrá neutrálně, takže víš, že tady jsme měli ohromnou sérii v podstatě 18 po sobě jdoucích seancí. V tom minulém týdnu teda došlo nějaký jako kulminaci, plus teda tady ten signál začíná být červený, že to může být nějaký jako začátek jakoby obratu, trendu. Další věc, proč ten růst byl takhle enormní, proč jakoby se ten trh asi předeběhl. Říkal jsem, že teda velký podíl hotovosti v portfoliích a myslím si, že jako velkou mírou tady na tom se zapříčinili i kvantový fondy, který v rámci svých jako momentum strategií v podstatě jako neřeší moc jako fundament, jako vidí změnu trendu, kupujou nějaký potenciál k nějakému pohybu, takže v podstatě jedou prostě v rámci toho trendu a myslím si, že jak teda u toho Nasdaqu, nedosáhli jsme toho dvousedenního průměru, tak i u toho S&P
Tam dokonce jsme se ho dotkli. Mm-hmm. Tam teda na S&P ještě zatím nemáme tu červenou svíčku, ale uvidíme, no. Jako myslím si, že prostě po takovýmhle nárůstu jako v rámci jako celosvětové situace, ať už je to inflace, ať už je to Fed, který je restriktivní, ať už je to geopolitická situace, energetická krize, samozřejmě jako primárně to epicentrum bude v Evropě. Jako pro mě je těžký si představit, že jako Amerika tady toho bude úplně jako ušetřená, že ten jako drastický nárůst energií, který se promítne do vstupu těch jednotlivých společností do omezení spotřebitelské poptávky, tak myslím si, že jako Amerika tady toho nezůstane úplně ušetřená. Takže po tady těch jako velkých pohybech nahoru, abych se jako nestyděl to portfolio jako zdefenzivnit, přesunout do keše a myslím si, že i třeba jako pokud mají investoři nějaké jako dlouhodobé pozice, které jako drží z nějakého důvodu jako silného přesvědčení, tak jako klidně si to je hedžovat nějakýma jako reverzníma ETF, kdy jako to tržní riziko si nějakým způsobem zahedžuješ nějakým jako indexovým reverzním fondem. Ty jsi zmínil komodity, tam co se dá podle tebe čekat? Vlastně byly i některé otázky, které se týkají zemního plynu, protože tam jsme viděli rekordy, stejně tak, jak jsme viděli rekordy, velké posuny nahoru, rekordy jsme viděli na elektřině. V minulém týdnu, jak v Německu, ve Francii, tam jsou úplně extrémní. A ty hodnoty jsou na ceně ropy zatím nějak jako to není vidět. Tady jako to je další ten jako příznivý impuls, který ty americké akcie dostaly, že cena ropy z těch $120 poklesla poměrně už významně pod $100. Bylo tam nějakým způsobem, že očekávání zpomalení tý poptávky. Je tam samozřejmě pořád americká vláda, která rozpouští svoje rezervy. Uvidíme teď, jak se ta situace bude vyvíjet v té Americe, že blíží se nám hurikánová sezóna, tam jakýkoliv možný výpadky v Mexickém zálivu můžou mít jakoby negativní vliv. Ten prostor vlády nebo jako to rozpouštění státních rezerv, já si myslím, že bude trvat nějak jako do října, takže tady to asi jako taky skončí a koncem roku nám potom začnou platit sankce na ruský ropný produkty, takže myslím si, že jako potenciál směrem dolů tady z těch úrovní jako moc tam nemáme. Samozřejmě to, co se děje v Evropě na trhu s plynem, s elektřinou. Možná ukázat to trošku pro připomenutí, jako na jaké dost extrémní úrovně se dneska díváme, kde se obchodují a dokonce i vlastně i ty futures v těch dalších letech. Tam jako zatím moc velké vyklidnění nepřichází. Jak si všichni myslí, že to příští rok spadne na půlku, tak nespadne. Tak, co jsi nám ukázal tady? Cena, roční kontrakt v Německu, jako proražení přes 500 euro, když se jakoby bavíme o tom, že ČES jako v průměru teď jako prodává nebo má zahedžované ceny jako letošní příští rok někde jako kolem 90 euro za megawatt hodinu, tak jako je to strašný jako pětinásobný ceny zvýšení jako. Jenom jako nezbývá doufat, že to jsou trošku jako sezónní faktory. Samozřejmě málo vody v evropských řekách ve Francii, který daleko redukují ten output z jaderných elektráren ve Francii. Ještě navíc tam byly odstávky nucený kvůli bezpečnostním rizikům. Jako já jako věřím tomu, že ten podzim jako trošičku by se to mělo srovnat. Myslím si, že i ten plyn, ta jako panika, jako všichni jako mějme naplněný zásobníky do aspoň prostě na 80% do té zimy, co když Putin vypne kohoutky. Já jsem 100% nebo jsem jako strašně přesvědčený o tom, že jako Putin kohoutky nevypne, protože oni jako nemají skladovací jako prostory. Oni stahovali
stahovali ten plyn z trhu už jako dlouho předtím, než začal trh na, než začal konflikt na, na Ukrajině. Takže jako může se stát na podzim, že budeme mít všichni plný zásobníky a že najednou prostě toho plynu bude, bude přebytek a v kombinaci třeba s nějakou jako, s nějakým jako výhledem mírnější zimy, tak, tak si dokážu představit, že na tom trhu s plynem na, na podzim jako může být poměrně velká volatilita a že jako můžeme skorigovat významnou část toho, těch, těch, těch nárůstů, ale zatím bohužel se bude muset pro, jako obrnit trpělivostí a doufat, že tady ty ceny, které jsou tam na těch spotových kontraktech, platí jenom pár, pár jakoby... Mohl bych tě poprosit, protože tam máme stále ještě tu elektřinu, kde když o tom mluvíš, jenom se, aby diváci viděli, kde vlastně se pohybuje nějaký z těch kontraktů v Amsterdamu, nebo i ten americký zemní plyn také vyletěl, ale asi jsme v Evropě. Tady já si myslím, že jsme na stejné názorové asi ne křivce, ale podobný názor na to, že nevypne. Já když jsem teď viděl minulý týden, že se začalo zase obchodovat s dluhopisy ruskými jako na tradingu v Americe a tady, jak jsem si říkal, hele kluci, jestli už se nějak nedomluvili, že to prostě tady nebude až tak tragický s energetickou krizí. Že tady to je americký, americký plyn, který jako není zatím jako tak, tak dramatický, že tam z těch úrovní, kde dlouhodobě se pohyboval kolem 4 dolarů, tak, tak jsme jako někde na 9, pardon. A tady mám, myslím, nějaký ty kontrakty. Evropský měsíční kontrakt. A to ještě teda, myslím si, jestli o víkendu v pátek přišla zpráva, že bude nějaký třídenní odstávka na Nord Streamu jednice. Ale jestli to je jenom 3 dny a pak a na, na plynovodu, který jede na 20%. To je měsíční kontrakt, takže z úrovní jako pod 100 eur, nějaký 200-250. No. Tak jo, můžeme se možná podívat na nějaké ty otázky, které tam na tebe nasázeli diváci. Tady možná jenom, já to dám takhle k tobě, jestli to můžeš takhle projet a jenom co čemu se věnuješ. Jsou tam samozřejmě i nějaké české stoky, nebo čemu, co by si chtěl tady odpovědět. Situaci na trzích asi tak nějak jsme probrali, omluvím se, za 20, za 30 let, nevím, jestli tady ještě budem. To jsou jako velice jako dlouhý horizonty. A musím říct, jako já jsem jako spíš krátkodobě orientovaný trader, víc než investor, se jako klasifikuju jako tradera, takže jako dávat doporučení na 20-30 let, tak myslím si, že jako během několika měsíců se může moje doporučení jako několikrát změnit. Ale RST Komerčka, ty tady se objevují vlastně i v chatu na investičním webu, který můžete používat vždycky, když tady streamujeme, můžete se ptát našich hostů, takže tady se to propsalo i do Twitteru, i do YouTube, takže banky, možná i obecně, stále se nějaký posun v tvém názoru na ten sektor, v kontextu, jak jsi tady dneska mluvil o úrokových sazbách, víme, že se z největší pravděpodobností zvednou v září úrokové sazby tady v eurozóně o 0,5%, dostaneme se na nulu, slavnostně. Otevřeme tady šampus, protože dostaneme se k něčemu, co je víc normální. Ale jen přece Komerčka, Erste, hodně rumors ohledně sektorové daně, které ovlivňovaly nebo ovlivňují kurzy těchto bank. Tak, tady mám graf vývoje normalizovaný, bílá je Komerční banka, Erste je modrá a červený je panevropský bankovní index. Je vidět, že prostě máme tady nějaký problém, který očividně ty evropské banky nemají. To jsou ty windfall tax daně. Jako já se nechci jako tady stavit do role nějakého populisty nebo nějakého levičáka. Jako myslím si, že obecně daně jsou jako zlo, jsou špatný, ale jsme v extrémní situaci,
kdy jako vláda řeší to, že prostě máme v jako absolutním měřítku sice jako vládní dluh ještě jako na akceptovatelný úrovni, ale co se týče dynamiky, co se týče toho jako meziročního růstu, jsme jako jednou z nejhorších zemí na světě a to, na co si tady jako zaděláváme, může být jednou ohromný problém s tím, jak je jako nastavený jako způsob jako důchodového pojištění. Samozřejmě vláda se vydala z peněz už během covidu. Můžeme spekulovat o tom, jak jako účelně to byly vynaložené prostředky. Jako spoustu toho byly jako populistické kroky, které jako měly za účel získat politické hlasy a nikoliv nějaký jako ekonomický užitek. Podobně jak v Evropě. Ale jsem jako toho názoru, že bohužel je to extrémní situace, pokud se jedná o dočasné řešení rok, dva, prostě ta vláda jako nemá jinou šanci, aby tady to udělala. A byť jsem jako pravicový volič, volil jsem ODS, jako nemůže nikdo v tuhle tu chvíli říct, že prostě ta vláda k tomu jako nemá nějaký jako mandát opodstatnění v téhle tý situaci to udělat. Jakoby jenom pomoc kompenzace domácnostem, jako kterou slíbila v řádu 60 miliard korun. Jako, můžeme si tady spolu říkat, že, jako, že je to problém těch lidí, neměli v létě jezdit na dovolenou, měli šetřit. Prostě se měli šetřit. Zas na druhou stranu jako ten moment jako na takovouhle věc se můžeš připravovat roky, ne měsíce a opravdu jako jsme tady jako mezi dvěma milníkama. Jeden je, že jako vláda nechá ty lidi víceméně jakoby na holičkách, kde bude pomáhat a pak tady máme ohromný vlastně sociální nepokoje a podle mě nejenom v České republice, anebo že nějakým způsobem bude lidem pomáhat a tady to sociální napětí zmírní. Jako to, že jsme v této tý situaci jako rozhodně prostě za to nemůže vláda, která jako je tady od loňského října. Je to prostě extrémní případ, že jako chápu to, že jako nějaké takovéhle řešení jako musí přijít a ty banky bohužel jsou jakoby první na řadě, je to jako špatný, ale prostě i to, že jak jsou kapitálově vybavený v banky v Čechách, samozřejmě jako určitě spoustu investorům, který jako mají ty akcie nakoupený, tak jako asi trošku teď brnkám na nervy, protože jako samozřejmě tady to je ten důvod, proč ta výkonnost je taková, jaká je. Pro mě upřímně je překvapivá ta Erste, jo, že samozřejmě jako moneta, tu na tom grafu nemáme, ta outperformuje z nějakého jako jiného důvodu, ten pokles tam není tak dramatický, nebo to rozevření nůžek oproti západoevropským bankám tam není tak jako závažné. To je ta červená křivka teda. Index západoevropských bank. Tak. Dobře. A tam je to trošku jako jiný téma, ale co mě překvapuje, že v podstatě ta Erste ještě jako významně prohlubuje ten pokles. Samozřejmě Komerční banka taky slábne, ale ta Erste jde jakoby výrazně níž, což aktivity v Čechách na úrovni tržeb provozního zisku budou někde kolem jako 30-40%, tak bys řekl, že teda jako bankovní daně ten vliv nebude na celou bilanci té banky, jako bude v případě Komerční banky nebo v případě monety. Zároveň ECB začala zvyšovat úrokové sazby. Vidíš, že teda my tady v Čechách jako moc jsme si toho na těch cenách akcí toho zvyšování úrokových sazeb neužili, byť jakoby samozřejmě ty banky vykazují enormní zisky, jako rostou jim úrokový marže, no, ale přesně. Zatím prostě je to víc o těch očekáváních, ne, že teď první, druhý kvartál jsme měli skvělý výsledky, kde ten zisk byl třeba jako dvakrát větší, než byl loni, ale prostě spíš jsou to ty očekávání, co nás čeká v druhé polovině roku, v první polovině příštího roku, jak velká bude ta recese, jak bude velký to zpomalení ekonomického cyklu, jak moc se tady to promítne do kvality aktiv těch bank. A
U toho jako ještě mi přijde jako docela paradox, že ta Erste zatím jako těch covidových rezerv jako tolik nerozpouštěla, jo? Jako třeba jako české banky. Takže i v případě nějakého teda zhoršení kvality úvěrového portfolia, kdy banky budou muset vytvářet nějaký rezervy, tak mi přijde, že jako ta Erste Bank by na to měla být jako z těch jako středoevropských bank jako relativně nejlíp. A i to, že teda je tam nějaká část té bilance, která je jako navázaná na sazby ECB, kde teda čekáme, že ty sazby se taky dostanou do kladného pásma, že jako můžeme se bavit i o nějaké jako expanzi úrokových příjmů. Tak jako, kdybych si měl vybrat z těch bank v tuhletu chvíli, tak jako ta Erste mi přijde jako do očí bíjící, že je levná. Myslím si, že jakoby komerční banka už jako velkou část toho tý daně v té ceně zohledňuje, přece jenom jako bavíme se o nějakých, že, nebo vláda ty první návrhy, co vycházely jakoby v úvodu léta, tak bylo kolem jako 20-25% zisku. Myslím si, že jako když to bude schválený jako několik procent dolů, asi směrem dolů, tam ještě asi uvidíme. Zase bych bral to, že to je jakoby krátkodobý opatření a možná jako samotný zavedení té daně bych bral, jako že to je jako ten jakoby obrat v tom sentimentu. Takže ano, je to jako negativní záležitost, na druhou stranu prostě fakt jako nevidím jinou možnost pro vládu, kde ty prostředky by... Ale tady souhlas, já bych jim to taky dal. Aspoň je to na chvilku, není to navždy, je to prostě mimořádná situace, žádá se to mimořádné opatření a myslím si, že banky jako s tím dokážou žít. Já se teda osobně myslím, že mají tak silnou lobby, že kdo ví, jak to vůbec projde v parlamentu, jak silnou lobby u politiků, tak silnou lobby i v rámci ČNB. Tam je vlastně tlak na to, aby se nesnižovaly úrokové sazby ze strany českého bankovního sektoru. Tam možná, když už jsme u pražské burzy, ještě se kouknu. Ještě... Ten minulý týden pokračující poklesy na bankách, na ČEZu, možná jenom jako dát to do kontextu zase letošní výkonnosti. Vidíme tady jako novýho miláčka pražské burzy, který z loňského trůnu sesadil pilulku, tak Foton nějakých 121% nahoře. ČEZ samozřejmě teď jakoby taky je v takové jako fázi, kdy jako na jednu stranu strašně příznivý pohyb cen elektřiny, který by jako měl vystřelit tu cenu někde jako ke 1400-1500 korunám. Na druhé straně ta nejistota ohledně daní, ohledně možnosti zavedení daně, tam je to jako stejný, jak ty banky. Philip Morris, taková jako klasická dividendová jistota. A proti tomu teda na druhé straně pilulka 40% mínusu, Erste 45% mínusu, Komerční banka 35% mínusu. Dvě věci. Akcie Zbrojovky, asi v minulosti už jsem jako několikrát tady o tom mluvil, že si myslím, že ta geopolitická situace jakoby, jako hodně nahrává v společnosti jakoby získat jakoby poměrně významné kontrakty v tom sektoru jako ozbrojených složek. Byť teď jakoby přes léto jsme byli svědky takového toho negativního trendu v USA ohledně prostě ohledně zbraní na držení střelných zbraní. Myslím si, že jakoby právě ty ozbrojené složky budou jako v příštích letech dominovat u té zbrojovky. A zároveň možná jako zajímavá zpráva v pátek agentura FTSE, která zveřejňuje svoje indexy, jakoby benchmarky, oznámila, že akcie Coltu zařazuje do svého Emerging Market Midcap indexu. V polovině září tam bude rebalancing. A náš analytik očekává, že by tam mohl z titulu těch pasivně řízených fondů, že by tam mohl být příliv prostředků nějakých 3,6 milionů dolarů, což je asi 14násobek tříměsíčního denního průměru. Takže možná i jakoby krátkodobá spekulace na tady ten rebalancing. No.
Zmiňovali jsme tu pilulku, samozřejmě je to, v souladu s tím, jak se vyvíjejí ty nejbližší peers v německé a švýcarské společnosti, Curoze třeba. A máme teda teď tady nový IPO, společnost Bezva vlasy v e-commerce, který vstupuje na burzu. Jako, zase je to trh start, kdokoliv jako do toho investuje, počítá s tím, že ten horizont jako musí být strašně, strašně dlouhý. Jako nikdo si, ať si nikdo nekupuje start na akci na startu, že to koupí v úpisu, že si to bude přeupsaný nebo nebude přeupsaný, že to prodá za měsíc. Prostě ta likvidita je poměrně nízká, společnost si tam jde pro kapitál s nějakou vizí a opravdu je to jako dlouhodobý výhled. Jako když srovnám pilulku s Bezva vlasy, tak jako ta dynamika růstu tržeb tam je jako poměrně jakoby shodná. Když se budeme bavit o nějaké jako valuaci Bezva vlasy na spodní se straně pásma, protože tam proběhla už ta jakoby soukromá transakce, kdy pan Šura tam upsal nějaký podíl, tak jako myslím si, že to je takový jako benchmark pro to, kde ta cena pravděpodobně jako se bude nějakým způsobem minimálně jako zahajovat. Ten byl mimochodem i také v pilulce, je taky ano, v tomhle ano, tam ano. Duchu. Ano. Takže ta valuace je zhruba nějaký jako jedna násobek jako cena versus tržby připadající na jednu akci, což je srovnatelný s tou pilulkou, jo. Co se týče nějakého výhledu, jak říkám, ta společnost je zisková, což je jako velice, velice jako zajímavý parametr, že jo, tady ty jakoby společnosti v e-commerce historicky jako vždycky se soustředějí na ten růst, kolikrát je to i na úkor té ziskovosti historicky, Bezva vlasy je ziskový, mají jako poměrně zajímavý provozní marže. Pilulka na druhé straně, že jo, pořád jako chce růst geopoliticky, takže tam jako jsme můžeme mluvit o nějaké jako provozní ziskovosti na úrovni čistého zisku asi, nebo jakoby na úrovni, na té spodní úrovni, tam ještě jakoby budeme nějakou dobu ztrátový, je to za účelem nějaké jako expanze regionální. Jako to srovnání, beru to, že je to e-commerce, je to jako e-shop, ta valuace je přibližně stejná jako teda ta pilulka, asi prostě není to nějak jako předražený. Na druhou stranu pilulka nabízí v podstatě jako ne zboží, jako zboží jako každodenní spotřeby. Prostě léky jsou zboží, který jako nebude cyklický v momentě, jako kdy dojde k poklesu jako spotřebitelské poptávky, tak ten biznis by měl být jako významně odolnější než tady to jako běžný zboží, vlasová kosmetika. A i třeba, když se podíváš na není to úplně jako těžko se hledá nějaká jakoby veřejně obchodovatelná společnost podobným biznisu, ale pokud jako se bavíme o nějakým jako běžným zboží, tak jako i třeba to Zalando je jakoby možná nějaký jakoby benchmark. Taky teda samozřejmě velikánský pokles od těch maxim, obchodoval se to skoro za $100, teď je to 25 euro. A když se podíváš na to ocenění, tak tržby jsou teda nějakých v letošním roce 10,5 miliardy očekávaný a market cap to má 6,7 miliardy, jo. Takže jako i třeba takovýhle společnosti. Chci říct, že jako ten multiple jeden násobek vůči tržbám jako je relevantní ve srovnání s pilulkou, ale když se jako vezmeme tu podstatu toho biznisu, tak mně přijde, že jako na trhu se obchodujou jakoby firmy s trošku jako s větším diskontem o něco levnější, ale zase samozřejmě jako i to Zalando, ať jsme korektní a aby jako toto nevyznělo nějak jako negativně, tak i Zalando je
jako mnohem jako dál, jako mnohem jako maturovanější firma, kdy jako na úrovni tržeb tady jako v letošním roce stagnace a na úrovni tržeb očekávaný teda dvouciferný růst lehce přes 10%, ale je to v podstatě jako ta dynamika je v poloviční oproti tomu, kterou jako očekává Bezva Vlasy. Takže asi tolik. To je vlastně i odpověď na otázku, protože to je teď aktuální v rámci nabídky startu. Mimochodem na investičním webu budeme dělat rozhovor se zakladateli této společnosti, takže vás také do této emise nějakým způsobem mohou naladit, anebo naopak také odradit, ale tady jste viděli vyvážený názor tady od vlády. Můžeme se ještě podívat, jestli bys pro nějaké otázky, nebo které ti zůstaly, možná i tady, jako důležitá věc koruna, jako i v kontextu investování, co teď, jak se k tomu dívají tvoji klienti, hedžujou, nehedžujou, další výhled, samozřejmě v kontextu toho, že koruna ti může vstoupit, vstupuje do toho, jestli vyděláváš, nebo proděláváš, když kupuješ zahraniční akcie. Takhle, jako... Co dál s korunou? Z pohledu toho úrokového diferenciálu, jako zatím euro koruna doporučuji klientům jakoby ty pozice hedžovat, pořád tam jakoby nějaký jako yield pick-up jako přes 5%. Ještě hedžovat, jenom na doplnění, hedžovat? Zajistit si měnu proti jakoby oslabení. Dalším oslabení, o to jsem chtěl slyšet. Oslabení eura. Je to v podstatě, Česká národní banka začala hájit, jakoby defendovat českou korunu proti spekulativnímu oslabení. To tempo je teď někde kolem 7-8 miliard eur měsíčně. Když se budeme bavit o tom, jako kolik může ještě Česká národní banka intervenovat, dokud se nedostane na úroveň devizových rezerv, kde byla před začátkem těch intervencí, tuším to bylo někde 2013, tak de facto, když bude rozpouštět eurové rezervy tady tím tempem, jako rozpouští teď 3 měsíce, tak má dalších nějakých 11 měsíců na to intervenování. Jo. Což jako není úplně zase až tak jako dlouhá doba a můžeme se dostat krásně do situace, že jako zatím je vidět, že jako ten trh to vzal, jako respektuje, jako nebojou jako v nějakých jako velkých objemech s tou ČNB. Samozřejmě jakoby ten trend úrokových sazeb jako v České republice blížíme se k tomu vrcholu pravděpodobně už jako v letošním roce možná jako jedno dvě zvýšení úrokových sazeb tam můžeme vidět, ale spíš to bude jako odvislý od těch dat z té ekonomiky, ale pořád je tam ten jako úrokový diferenciál drastický, jo. Takže já zatím v tuhletu chvíli moc se nebojím nějakého dramatického oslabování koruny, že by jako ČNB to nebyla schopná jakoby uhájit, spíš jako můj základní scénář, jakože to investoři zkusili, ČNB trošku jako překvapila s tou intervencí, že tu teď si vybrala i ten jakoby kurzovej způsob, jak jakoby bojovat s inflací. A jako upřímně, když se podíváme USD CZK, stojí za to, protože... Tak dolar mi přijde taky jako strašně silný v tuhle tu chvíli, že jako asi dává smysl, ani ne tak jako z toho titulu toho úrokového diferenciálu, ten asi není tam tak velký, jak na tom euru, ale čistě jako technicky mně přijde, že jako ano, asi těch 25 jako v případě nějakého geopolitického eventu, Tak se tam můžeme dostat, ale spíš, jako když se podíváš na nějakou úroveň od začátku roku, tak mně to přijde, že jako, tak jako asi bych tam ty zisky na tom dolaru v tuhle tu chvíli nenechával a ten více jak 10% pohyb si zajišťoval nějakýma forwardama. Dneska už je to zase blízko parity, myslím euro s dolarem.
to jenom velmi se to zase přiblížilo. Jenom jsem si vzpomněl ten poslední průzkum Bank of America, nejvíc crowded trade, největší spekulace na nějakou investici jsou stále na posilování dolarů. Jako to bylo teda, ten průzkum má nějaké zpoždění, ale víme tomu z kraje srpna to tak ty portfolio manažeři globálně viděli. Ještě k těm dotazům, co tam na Twitteru bylo, možná ještě jednou bych se vrátil k těm bankám. Tam byl dotaz posluchačky, jestli komerční banka nebo americká Citibank. Tak jak jsem říkal, komerční banka jakoby stabilní instituce, má velkou kapitálovou vybavenost, ten jako jednorázový event jako asi jakoby přežijou. Byť vlastně teď je to zahalený nějakou jako nejistotou, ta komerční banka pořád je kvalitní titul, jako pro kohokoliv s horizontem roku, dvou, tří, si myslím, pořád je to jako velice atraktivní investice, možnost nějakého jako zajímavého dividendového výnosu, ale když se bavíme jenom o tom, jako kupuješ akcie, které jdou dolů, nahoru, prodáváš akcie, které jdou dolů, tak jako komerční banka bohužel teď jako ten trend má negativní. A naopak ta Citibank mi přijde, že jednak obecně Amerika je trošku jako v jiný situaci, než je teď Evropa. Ten dopad energetické krize nebude tak zásadní na kvalitu aktiv tamních bank, jako na kvalitu aktiv evropských bank. Tady z toho důvodu bych jako určitě, jako pokud bych měl geograficky se jako zabývat tím finančním sektorem, tak určitě bych preferoval Ameriku. A ohledně té City, já si dám ještě trošku další graf. Ona byla loni takovou jako popelkou mezi těma americkýma bankama, nebo možná jako je to i od té druhé poloviny 2000 do 2020, kdy obecně, nebo vždycky ta Citibank nemá tak velkou expozici vůči investičnímu bankovnictví jako třeba, nevím, JP Morgan, Goldman Sachs. A myslím si, že právě jako v tuhletu dobu, kdy jakoby ubývá transakcí IPO, poradenství z toho investičního bankovnictví, ta Citibank je taková jakoby čistší hra na růst úrokových sazeb, na jako rozšiřování úrokových marží a jak říkám, jako pro mě ten graf, jako že tady vidíme jako dno a poměrně jako razantní jakoby obrat nahoru a asi v tuhle tu chvíli bych byl komfortnější s tou Citibank než s nějakýma evropskýma bankama. To vlastně tady byl dotaz na matku komerčky SocGen. Jsou tam nějaké hrozby, valuační vyzerá zaujímavě. Od našeho posluchače ve Slovensku. Jsem to lépe číst ve slovenštině. Se k ní tady občas vracíme. A pak ještě tady máš, aby jsme zase utekli, ještě tady máš také čínské akcie. Nejenom, aby to bylo dneska kompletní. Ale graf taky jako vidí, že jako nic moc to nedělá nějaký jako stádium konsolidace tady kolem těch jako 25 eur. Když se podíváme jako z pohledu nějakého jako relativního ocenění. A doporučení tam jsou? Ale se samozřejmě jako výrazně, jako těžko to srovnávat. Tady jako price book 0,3 je jako strašně levný. Tím, co samozřejmě ta rentabilita vlastního mění je možná jako poloviční, možná jako ještě menší než u té komerční banky a jako dividendový výnos 7,5%, otázka, jak moc je to jakoby udržitelný. Tady to bude nějaký historický dividendový výnos, otázka, obecně nebýt energetický krize, jako růst úrokových sazeb pozitivní pro bankovní sektor. Já se bojím, že jakoby ta Evropa jako má tady jako velikánský problém, který během toho podzimu budeme řešit
a jako ten finanční sektor je jako strašně cyklický. Jestli prostě se tam začnou projevovat nějaké jako praskliny nebo nějaké jako defaulty společností, které dál si nebudou moc dovolit platit účty za energii, tak jako to bude pravděpodobně ten finanční sektor, kde tady ty věci uvidíme. No. Takže jako je to levný, ale otázka, jestli jako bude teď nějaký jako impuls k tomu, aby ten trend se otočil. Možná nějaká poslední otázka, nebo respektive ještě něco chceš říct k tomuhle tomu nadcházejícímu týdnu. Já vím, že jsi zmiňoval důležité věci s Fedem, zasedání, nebo respektive tak mají takovou povídání Jackson Hole, to mají asi na 2-3 dny, ale ještě něco, co vlastně třeba budeš sledovat, nebo co by ti mohlo něco říct k tomu, jak se to bude dál odvíjet potom. Ne, určitě pro mě, jakoby, jak jsem říkal, další zasedání Fedu, kde může dojít ke změně úrokových sazeb, až v září. Tady to je v podstatě jediný takový jako impuls v tom vzduchoprázdnu, že z toho Jackson Hole, z projevu Jeroma Pavla, bude mít nějaký nástin toho, v jakém rozpoložení ta bankovní rada je. A jsme v tom klíčovém rozhraní, jakoby po velkých nárůstech, hlavní indexy testovaly v minulém týdnu neúspěšně dvousedenní průměry. Když bude jakoby holubičí tón, když jako bude tam nějakým způsobem převažovat to, že další zvyšování úrokových sazeb bude odvislý od prostě tvrdých ekonomických dát, je možný, že jako ty indexy jako budou atakovat znova ty maxima. A naopak, když opravdu se potvrdí ten jestřabý tón Fedu, že prostě primárně je potřeba dostat tu inflaci někde na dosah toho inflačního cíle, to, že prostě 2 měsíce inflace přestane růst na 8,5%, tak prostě důvod optimismu. A já tady říkám, sám spíš se přikláním tady k tomu druhému scénáři, že vlastně jakoby ten Fed utvrdí trhy v tom, že prostě je potřeba v tuhle tu chvíli stabilizovat cenovou hladinu za jako těch ztrát, které jako s tím můžou být, říkám jako úplně ten hard landing, ale že prostě ta ekonomika musí jako významně jakoby zpomalit, aby ty inflační tlaky se dostaly zase nějak jako do akceptovatelných úrovní. Možná jsi udělal takovou dneska hezkou tečku. Nebudem otvírat další otázky, protože to bychom tady Vláďu Vávru z Wood & Company měli ještě minimálně hodinu, možná celý den. Takže díky moc. Hodina tady od profesionála, který tady pracuje s Bloombergem tak rychle, jako nikdo z nás tady novinářů. Ještě jednou díky, doufám, že se zase brzy uvidíme. Díky Petře za pozvání a budu se těšit na shledanou. A jestli toho nemáte dost, tradičně hlavní stránka investičního webu, je to tam víc o komoditách, tradičně akcie, tradičně také pohled býčí i medvědí. Uvidíme se ve středu. Na shledanou. Na shledanou.